místní části Bučovic Vicemilicích umlkly v prostorách budované vodní stavby všechny stroje. Co čeká tuto lokalitu v nejbližších dnech? Dnes, čili po 11 měsících stavby, se nacházíme v období před kolaudací. Kolaudace by měla proběhnout 23. srpna letošního roku a jakmile nabíde právní moci, to znamená předpokládejme někdy v polovině září, bychom mohli začít napouštět toto vodní dílo. Kolik tato stavba stála peněz a z jakých fondů byla financována? Tato stavba stála 33 600 000 řádově, byla financována převážně z fondu Evropské unie, to bylo 85% této částky a částečně také z fondu státního fondu životního prostředí a částečně z peněz města. Město přispělo 3 360 000. Kdy se zahájí napouštění tohoto díla? Jestli všechno dobře půjde, tak v polovině září bychom mohli začít napouštět. K čemu bude toto vodní dílo vlastně sloužit? Tak jakmile se napustí voda do příslušné hladiny, která je tady vlastně vyznačena tím makadanovým pásem, tak bude to vodní dílo sloužit tomu, k čemu je určeno, to znamená k tvorbě krajiny, takže jako biocentrum bude zahrnovat určité prvky, které jsou tradiční pro tuto lokalitu a zároveň bude sloužit jako protipovodňové opatření, to znamená bude chránit město Bučovice a následující obce proti povodňové vlně. Jak by měla vypadat příroda v okolí tohoto rybníka? Jak už jsem řekl, tak je to biocentrum, které trošku vrací historicky ráz tady téhleté krajině, to znamená, to okolí bude složeno jednak z mokřadového pásu, který je tady, to znamená, tam budou vrbové porosty a palachy, bude tam rákos a potom tam v další části bude flora, která je zvyklá na suší podmínky, to znamená, budou tam především stromořadí. Takže to bude základ, který bude ohraničovat tady tuhle tu stavbu a okolí, nebo ta samotná hráz biocentra bude osetá travinama. Jaký význam vidíte vlastně pro občany Bučovic, Vicemilic a blízkého okolí? Tak jednak se tím dílem v podstatě tady tato lokalita vysuší, tato část Vicemilic, tradičně nazývaná rybníky, bude sice mít ráz rybníku, ale ty rybníky budou ohraničené, voda bude centralizovaná a nebude zamokřovaná okolní prostředí. Další smysl tady té akce je, nebo tady tohoto biocentra je také s přivedení sem turistů a občanů Bučovic za účelem rekreace. To znamená, tady by měla být časem vybudována cyklostezka, která pokud se nám podaří získat peníze na kvalitní nový povrch, potom bude vlastně fungovat třeba i jako inlineová dráha. Mohlo by to celkově oživit tady tuto část Vicemilic, protože obvykle nikdo sem z místních nechodí, ale teď si myslím, že je dobrá příležitost sem zajít s celýma rodinama, protože už téměř nikdy, nebo předpokládám, že na dalších 10 let minimálně, nikdo neuvidí dno této vodní nádrže, takže si myslím, že je to dobrý důvod udělat si sem nedělní nebo sobotní výlet a podívat se, jak to vypadá, protože pak už budeme vidět jenom vodní hladinu. Mohou se rybáři těšit na další možnosti rybolovu? Bohužel rybáře asi nepotěším, protože po dobu udržitelnosti projektu není možný tady provozovat sportovní rybolov. Tak jak už jsem říkal, tento projekt byl koncipován především teda jako protipovodňové opatření a za druhé jako biocentrum, to znamená něco, co tvoří krajinu a zachovává zde tradiční biotop, faunu a flóru a tudíž bohužel nepotěším rybáře, není to ke sportovnímu rybolovu. A nejdůležitější otázka na samotný závěr, kdy proběhne samotná kolaudace? No, to je velmi taková příjemná zpráva, to potěší možná i ty rybáře. Nicméně bohužel vám dneska nemůžu říct konkrétní termín, protože závisí to na tom, kdy bude oficiálně skolaudována a vejde v platnost ta kolaudace. A teprve po té kolaudaci oficiální bude následovat slavnost otevření tohoto areálu, na kterou teda srdečně zvu všechny občany Bučovicka a termín konkrétní bude zveřejněn na webových stránkách města a ve Bučovickém zpravodaji. Samozřejmě při kolaudaci a slavnostním otevření nebude chybět ani naše kamera.
takže pokud v tento významný den nebudete mít právě čas, o nic nepřijdete.